Krásný dobrý večer, tak jsme zase tady, chtěl jsem říct sobota, ale neděle teda, neděle 8 večer. Já jsem to řekl záměrně, že jsme zase tady, protože teď jsme měli několik dílů předtočeno, to víte, dovolené, prázdniny, různé akce se dějí, ale dneska jsme tady živě, takže zdraví vás Jiří a Jiří, ahoj Jiří. Ahoj Jiří. A ahoj Dušane, Dušan Majer. Ahoj. Přátelé, jasné, že tady je Dušan. O čem se dneska povídat? Budeme se povídat o kosmonautice, ku podivu. Ano. Máme ještě něco, co bychom chtěli teď říct divákům, že živě, že sledovat na obloze nebo něco takového? Ne. Dobře. Ne, tak hlavně nás poslouchujete, protože za 14 dní vysíláme z Jindřichova Hradce. Z Jindřichova Hradce, to bude moc hezké. Přátelé, v Jindřichově Hradci se určitě řada z vás vyfotila u 15. poledníku, který prochází, tuším, že Kostelní ulicí, místní je tam každopádně u té slavné věže. A tam se a v našem vysílání se rozvíjete, že je to všechno mnohem složitější. Že to je všechno složitější. A že vlastně je to i místo, podle kterého se určuje náš středo nebo pomáhá se vypočítávat středoevropský čas. Tak, ale jinak, co se týká oblohy, tak na obloze nám ráno začala svítit planeta Venuše, co by jitřenka, tak se určitě podívejte. No a vlastně dny se krátí, noci se prodlužují, protože už za pár dní nastane podzimní rovnodennost. A zajímavé je, myslím, že jsme se o tom bavili, že vlastně z toho názvu to tak jako vychází, že vlastně v den podzimní rovnodennosti by měl být den, jako ten slunečný den a ta noc stejně dlouhý a není tomu tak. Díky nerovnoměrnému pohybu planety Země kolem Slunce a také díky náklonu zemské osy, ten rovnodenný den nastává o několik dní po rovnodennosti. A i tak to není přesně jako 12 hodin a 12 hodin, ale jako, že se to už tomu hodně blíží. Myslím si, že to bude 25. nebo 26. září. Až tak je pozdě. Rovnodenný den. Takže to je tak zajímavý. No a jinak, kdo poslouchal naše poslední živé vysílání pod hvězdnou oblohou, což bylo ze Ždánic, ano. Tak asi ví, že k nám krásně večer svítí planeta Saturn, už večera. A kolem půlnoci se k ní přidá i Jupiter. Viděli jsme ji ve Ždánicích v dalekohledu. Planetu Saturn, teda si říct, a byl to kýčak bič. Byl to kýčak ale bič. Bylo to krásně. Já jsem ho teda viděl asi po 15 letech v dalekohledu a ano. Úplně super. Když se podíváte na Saturn nějakým lepším dalekohledem, aspoň tím lidloskopem, ale pokud možná lepším než lidloskop, tak samozřejmě uvidíte jeho prstenec, ale také si můžete všimnout, že poblíž Saturnu svítí taková nenápadná hvězdička. To není hvězdička, je to, měsíc, který obíhá kolem planety Saturn a ten měsíc se jmenuje Titan. A je to vlastně velmi zajímavé těleso, že jo, před více než 15 lety na Titanu přistala pouzdro Huygens, který vypustila sonda Cassini. No a na Titanu vlastně je pevný povrch a jsou tam ale také řeky, prší tam, akorát tam neprší voda. A v řekách taky není voda, ani v jezerech není voda, ale jsou to vlastně sloučeniny metanu. Dobrá, takže to máme hvězdnou oblohu a planetární oblohu, abych tak přesně řekl. Tak. Takže určitě dívejte se, pokud budete mít šanci. Mimochodem dneska teda nad Brnem bylo úplně vymeteno, takže myslím si, že to bylo i na více místech republiky, takže by mohla být šance, že dneska třeba obloha bude krásná. To, co dneska budeme probírat, tak to teda úplně neuvidíte, protože... Ale když se ráno vstanete... Tak, nebo ráno, když dopoledne bude hezky zítra a podíváte se na oblohu, tak tam uvidíte měsíc, protože měsíc je v poslední čtvrti, takže vidět vlastně vychází po půlnoci a vidět to i v ranních hodinách i po východu slunce. Ano. A my si budeme povídat o měsíci. Ano, protože tam se tam je docela provoz. Ano. Teď tam je docela provoz, akorát, že ne všem to úplně vyšlo. Rusové, Indové, Japonci. Ano. Jak je možné, že najednou v takovém krátkém úseku, v podstatě jednou kalendářního měsíce, je u měsíce tak živo? Je to shoda náhod. V zásadě můžeme říct, že v posledních měsících, letech se ten zájem obecně o měsíc zvyšuje. Ostatně stačí si vzpomenout, není to tak dávno, co letěla k měsíci japonská soukromá sonda Lander Hakuto R, který nedokázal přistát. To bylo v květnu, že? Tak nějak. Bylo to zhruba tak druhé čtvrtletí. No a kromě toho máme teď na oběžné dráze kolem měsíce třeba novou sondu z Jižní Koreje, Danuri, která se zaměřuje především na focení trvale zastíněných kráterů. To ani nevím. No, u Jižního pólu. A
Takže ten zájem obecně o měsíc roste. A je to jako znak jakéhosi technologického soupeření, anebo to skutečně jako, že to jako je hnáno tou vědou? Jak u koho, si myslím. Někde tam to asi hraje hodně, že ten nacionalismus. V případě třeba Indie je cítit hodně snaha posunout se co nejblíž Číně. Protože to je regionální rival a Čína má na měsíce velké úspěchy a Indové by se chtěli Číně co nejvíc přiblížit. Proto a vůbec... Tak zatím se jim to daří počtu obyvatel. A teď dokázali i přistát na měsíci, ale hlavně jsem chtěl říct, že pro obecně asijské státy má měsíc obrovský symbolický význam. Z hlediska mytologie mnohem víc, než si Evropané dokážeme připustit. No však, že jo, Číňani, myslím, že to byli ne, jak v těch tmavých vlecích měsíčních mořích, které jsou viditelné očima, viděli králíka, ne zajíce, nefritový zajíc, ne? Nefritový králík. Nefritový králík, tak, z nefritu. A po něm se jmenuje právě to vozítko čínské Yutu. To, co vlastně jezdí, ale na odvrácené straně? Jo. Na odvrácené straně měsíce. On tam byly dvě, jedno bylo na přivrácené, to přestalo fungovat relativně krátce po přistání, a druhé je na odvrácené straně. A to budete ještě jezdit už taky dlouhá doba, ne? I je kolem toho takové, řekněme, informační vákuum. No, takže těžko no, říct. Ale takže to vlastně ta, nebudeme se ještě bavit o tom, co se tam aktuálně děje, ale ty Číňani tam na té odvrácené straně přistali už rok, ne? Skoro, ne? To už víc než rok. To přidej. Chang'e 4, což je tohle, to už tam bude tak 3 roky, možná 4. No a tak ty říkáš informační jako vakuum, a co jako najezdilo tam to vozítko, něco udělalo, nějaké zajímavé pozorování? Nebo? Určitě, přežilo, víme určitě, že přežilo několik lunárních nocí, pohybovalo se, poslalo i fotky, takže určitě tam proběhla i nějaká chemická analýza a tak dál, akorát u Číny je obecně v mnoha případech problém trošičku s tou informační bariérou, možná jazyková, možná kulturní. Takže se nám tak ty informace... Tak oni o tom se moc taky ne jako, že by se šířili, to taky není, jako, že by... Možná v těch čínských třeba televizích jako neběží nějaké dokumenty o jejich sondě na měsíci a takhle. To se přiznám, že nevím, čínskou televizi jsem už dlouho neviděl. A oni, tak otázka, jestli teda ty jako jejich sondy, jakoby, nechci říct, jako, tak něco umí samozřejmě, že jo, ale asi to není taková plejáda to, na co jsme zvyklí třeba ze sond americké NASA, že jo, které... No hlavně NASA se musí umět chlubit. Musí... Jo, musí odůvodnit svou existenci z peněz daňových poplatníků. Že a na druhou stranu, tak přece, jako, když tam, jako, pokud to teda není jen proto, abych tam zapíchl vlajku, což zrovna jako u těch Číňanů to tak asi je, jo. Ale tak jako mám nějaké vědecké zařízení, to dělá nějaká měření a ty potom ve finále analyzují a publikují, ne? Tak. A to oni nedělají. To se přiznám, že až takhle, řekněme, že bych analyzoval... Máme tam zrovna, vidíš, to vozítko. Jo, to je přesně ono. Ale že, to je něco podobného, podle mě, je i s Marsem, že jo? Tam taky vlastně přistála ta čínská sonda, byl to velký úspěch. Vypustila vozítko, to vozítko dokonce ještě upustilo nějakou tu kameru, aby udělalo jako fotku jako vozítka i toho přistávacího modulu. A taky kromě pár fotek vlastně jako potom, jako ani pes neštěk, jako... Se potom slehl měsíc. No, hlavně mě by zajímalo, protože to, že teď se tam takhle vysílejí jakoby sondy, tak neustále se taky samozřejmě mluví o tom, že jako návrat člověka na měsíc. Mm-hmm. Jsou dneska Američané jediní, kteří jsou jakoby ve hře? Neřekl bych, že jsou jediní, kdo je ve hře ohledně dopravy člověka na měsíc, ale jsou nejdál. Usiluje o to samozřejmě i Čína. Ale a to víme na beton, protože třeba ty Číňani jako se nezdílejí ty svoje výsledky těch výzkumů, jenom protože pak naraz uala a bude tam Číňan, že jo? To už se ví dlouho, že jo? Čína stojí dlouhodobě o průzkum měsíce. Ostatně i ty robotické sondy, které se tam posílají v rámci programu Chang'e, tak jsou Chang'e 4 tam mimochodem přistála na začátku roku 2019, nám píše 2019, Marek, no, tak já jsem říkal, tak ty 4 roky, no. Děkuju Markovi. No. A... Takhle, Čína určitě chce poslat člověka na měsíc, ale realisticky, když se podíváme na tu úroveň techniky, nečekal bych to před rokem 2030. Hmm. Takže Spojené státy mají náskok. Abychom zopakovali něco z 60. let minulého století. No ne, ale hlavní rozdíl v tom, že Američani, aspektuje takové to konsorcium euroamerické, že jo, tam chce vlastně vyvolat orbitální stanici. Tak.
když to pode mě ta Čína tam přistane, zapíchne vlajku a zase odletí, ne? Pravděpodobně tam nebude hnedka stavit orbitální stanici. Orbitální stanici asi ne, ale Čína by spíš do budoucna stála třeba o nějakou základnu na povrchu. Máme tady od Astronubaka zajímavou otázku. Kolik kilometrů už máme naježděno po měsíci? Jako tohle by... Kdyby jsme to všechno to je zajímavá otázka, no. Tak, asi, ale asi méně než na Marsu, ne? To 100%. Na Marsu jsme to ujeli víc určitě. No tak co, tak tam byl Lunochod 1, Lunochod 2, ne? Tak. A pak už budeme ty vozítka nějaké malé. LRVčka. No, no tak dobře, tak, a to bylo řízené člověkem. To bylo řízené člověkem, no, tak, dobře. Tak, dobře. A potom teda akorát dva YouTube. No, jednička a dvojka, no a teďka ten indický, teďka máme upojil. Pragyana. No, dobře. A takže je to aspoň jako v jednotkách kilometrů? Jo, to, jo, to stopno. A víc asi nebude. Jo. No, dobře. Tak věnujeme se tomu, co se tam teďka aktuálně děje. První odstartovala indická sonda, potom odstartovala ruská sonda a nakonec odstartovala japonská sonda. Přesně tak. Přičemž u ruské a indické víme, jak to dopadlo. Přesně tak. A tak budeme to brát tak, jako jak dopadly. Dobře. Nebo přistáli, tak jo. Jak to, že ti Rusové vlastně v tom svém pádu předehnali Indii, když startovali později? Tak, poprosil bych Michala, jestli by tam mohl ukázat obrázek, který se jmenuje, týká se mi se Chandrayaan, a je to trajektorie sondy, která přesně tak. Tak. Sonda Chandrayaan 3 neletěla k měsíci přímo. Ona při startu vážila zhruba 4 tuny, což bylo hodně i na nejsilnější indickou raketu, která je k dispozici, LVM-3. Nebyla schopná ji dopravit přímo k měsíci. Proto ji dopravila na dráhu eliptickou okolo Země a ta sonda poté pomocí vlastního pohonného modulu při průletu nejnižším bodem oběžné dráhy zapálila motor, zrychlila. No a jak nám říkají zákony nebeské mechaniky, tak když v jednom bodě zrychlíme, tak povytáhneme nahoru ten opačný bod. To znamená, že ta elipsa se pořád protahovala, zvyšovala se pozice nejvyššího bodu a ve chvíli, kdy už sonda byla opět v tom nejnižším bodě, opět zapálila motor, tak odletěla přímo k měsíci. No a to samozřejmě dlouho trvá. Oproti tomu... To vrch koulí. Dalo by se říct. A potom zase u měsíce při byla nejdřív na eliptický dráze a potom postupně tu dráhu snižovala. Aha. Když se podíváme naopak na vizualizaci dráhy sondy Luna 25, tak tady vidíme obrovský rozdíl. Ona v podstatě hned na začátku, po startu, jí horní stupeň fregat urychlil na dráhu mířící k měsíci. Mm-hmm. To znamená, že zatímco Indové kroužili kolem Země, pak kolem měsíce, aby se dostali na požadovanou dráhu, tak ruská sonda to vzala přímo a to znamená, že i když startovala později, tak měla přistávat dřív. A já jsem slyšel, že teda, ona teda přistála dost tvrdě. Velmi tvrdě. Ale že prý jako moc brzdila. Ano, bohužel. Což mi teda přišlo trošku jako oxymoron, takže tak oproti mu. Je to tak. A zase souvisí to trošičku s tou orbitální mechanikou, kterou jsme tady popisovali. Sonda Luna 25 měla za úkol provést brzdící manévr, který by snížil trošičku tu její oběžnou dráhu, aby ji přiblížil blíže k povrchu. Mm-hmm. Ona byla na vyšší oběžné dráze, provedla brzdící zážeh mm-hmm. a ten měl tu oběžnou dráhu snížit ten její nejnižší bod blíže k povrchu. Byla to taková poslední příprava na přistání. Jenomže ten zážeh, který měl trvat 84 sekund, tak trval zhruba 127 sekund. To znamená, sonda brzdila tak moc, že jak snižovala tu oběžnou dráhu, tak ji snižovala pořád a pořád, až se nakonec ta oběžná dráha protnula s povrchem měsíce. Aha. A sonda v podstatě kvůli tomu, že moc brzdila, tak snížila v podstatě nejnižší bod oběžné dráhy až pod povrch měsíce a prakticky pár desítek minut poté do něj narazila. To šlo tak rychle, že to skutečně. A takže jste, myslím, zbyl jenom šrot. A máme nový kráter na měsíci. No, hezký kráter. Takže kráter Luna 25 se jmenuje, nebo? myslím, že pomenovaný ještě není, ale máme tam fotografii. Je to GIF, animovaný. No, GIF se nám nehýbe. Měl by být animovaný teda aspoň? Už. Jo. Už. Jsou to dvě fotografie, které pořídila americká sonda LRO, která je
už na oběžné dráze měsíce přes 10 let. Aha, už to tam je vidět. A je vybavená opravdu, to je teleobjektiv v podstatě, takže dokáže pořizovat velmi detailní fotografie. Až se budeme bavit o indické sondě, tak dokonce i indickou sondu po přistání vyfotila. No a tohle je právě kráter, kam sonda Luna 25 dopadla. A víš se teda, co způsobilo chybu? Tak, to by měla vyšetřit vyšetřovací komise, která byla zřízená, ale to potřebuje většinou tak několik týdnů, spíše měsíců na to, aby se probrali veškerou dokumentací a telemetrií, která je k dispozici. Po vědecké stránce je Luny 25 hodně velká škoda. To jsem se právě chtěl zeptat, jako, zanechme jako politický komentář a berme to jako, kdyby jako svět byl krásný. A, po technologické stránce čistě. Technologické stránce, no. Luna 25 jako jediná z těch tří sond, o kterých se tady dneska budeme bavit, tak měla vydržet déle než jeden lunární den. Ona byla stavěná na to, aby fungovala na povrchu měsíce jeden rok. To znamená, musela by přečkat několik lunárních nocí, které trvají 14 pozemských dnů a teploty tam klesají k minus 130, minus 150 stupňům Celsia, což je teda pro elektroniku ničivý. O tom si pak budeme více povídat, až přijde řada třeba... Takže to posibila, že se lunární den je jako výrazně teplejší, že jo? To jo, ale když ty teploty... Takže to rozmezí těch teplot je... To taky. Ale v podstatě, když ti v noci klesnou teploty na minus 130, minus 140, tak to zničí třeba akumulátory. A oni to nepřežijí. Tak Luna 20... máme na obrázku. Tak, to je Luna 25. Ona byla vybavená nejenom fotovoltaickými panely, které jsou vidět na první pohled, ale měla i malý radioizotopový generátor, který měl vyrábět energii během noci. A kromě toho měla taky malá radioizotopová topná tělízka, která měla v noci přitápět, aby elektronice nebyla zima. Jinak, co se vědeckého vybavení týče, tak i to bylo poměrně robustní. Sonda byla vybavená třeba pro měření plazmatu. Jak je to ten spodek, tak to je ta přistávací část a ten vršek, to jsou vědecké přístroje. Dalo by se říct. Jo? Ono je pravda, že celkově většina těch vědeckých přístrojů byla v té horní části u těch fotovoltaických panelů, ale myslím si, že třeba některá čidla byla i ve spodní části, aby byla blíže lunárnímu regolitu. Dobrý. No a co teda měl za ty vědecké přístroje? To jsem nedořekl. Tak, byly tam analyzátory subatomárních částic pro, řekněme, rozbory velice tenké atmosféry kolem měsíce, takzvané exosféry. A vědce zajímalo třeba, jak se mění v průběhu měsíců, v průběhu celého roku v podstatě. Kromě toho tam byly i přístroje, které měly měřit tepelnou vodivost regolitu a další věci. Tohle je mimochodem video, které natočila agentura Roskosmos v době, kdy se Luna 25 ještě stavěla. A vozítko tam ale nebylo žádné, že? To bylo v případě jako... Luny 25 žádné vozítko nebylo. A mimochodem tyhle ty historické záběry odkazují na to, že Luna 25 se původně nemenovala Luna 25, jmenovala se Luna Glob. Ale Rusové se rozhodli, že ji přejmenují na Lunu 25, aby navázali na prakticky jeden z nejúspěšnějších sovětských kosmických programů, program Luna. Je teda pravda, že od Luny 24 uplynulo 47 let. Právě to jsem se chtěl zeptat, že jako ta přetržka je poměrně dlouhá. Ta pauza je delší, než bychom byli obvykle zvyklí. No a teď se čeká, jak bude ta další pauza, bude jak dlouhá. Ne, ještě se zeptám. A vlastně přece ta politika si do toho trošku vstoupila, protože původně, jak jsem pochopil, tak tam měly být nějaké evropské přístroje, nebo americké přístroje, nevím, už. Měl tam být evropský, nebo Evropská kosmická agentura připravila demonstrátor přistávací kamery, Pilot D, která měla přijít ke slovu během závěrečného přistávacího manévru. Škoda, že tam nebyla. Viděli by, jak to žuchlo. Já si myslím, že ne, protože to v době, kdy ona žuchla o povrch měsíce, tak to nebylo plánované přistání, to mělo přijít až o dva dny později, ale tak si myslím, že by ten přístroj ani nebyl aktivní v té době. Ale na co, že se ptal? Ty přístroje, jo. Potom vlastně, co Rusko provedlo invazi na Ukrajinu, tak Evropa velmi výrazně omezila spolupráci s Ruskem, ať už je to program ExoMars, nebo právě evropský přístroj na sondě Luna 25, tak ten přístroj byl odstraněn a poletí na americkém komerčním lunárním landru.
Dobře. Tak. A tohle jsou záběry z vývozu, což je taková zajímavost, že se nestartovalo z kosmodromu Baikonur, jak jsme zvyklí, ale tohle je kosmodrom Vostočný. No je tam totiž mnohem zeleněji než na Baikonuru, to mě pro nic mi napadlo. Je to ruský Dálný východ. Kousek od Baikalu v podstatě můžeme říct. A no, já jsem se chtěl zeptat teda jako na tu přetržku, jestli už je teď nějaký plán 0,26 a ještě se teda zeptám asi teda jakoby hodně triviálně, ale zase na druhou stranu jako teda existují plány na Lunu 25, jak to jako konstruovali, tak jako že by byla varianta, že teď poměrně rychle jako se strojí novou druhou verzi. 25B. 25B, ano, beta verzi, tak to asi ne. To úplně ne, protože ono upřímně řečeno, teď nechci zabíhat do nějakých spekulací, ale potom, co havarovala Luna 25, tak se objevily informace, že celkově pokračování programu Luna dostalo hodně velký otazník, protože záleží, jaké povahy byly ty problémy, které způsobily havárii Luny 25. Je teda pravda, že Luna 25... Pardon, mají to teda nějaký vynovený ten... Jo, je to nový kosmodrom, já nevím, první start z Vostočného, to může být tak 6 let dozadu, takže je to opravdu... A to je ten kosmodrom, který byl jako provázen s zdrženími ruskou korupcí a takhle. Půlka peněz byla odkloněna do kapes správně. Pracovníků, vedoucích. Ale teď už se... Je tam zatím teda jenom jedna startovní rampa právě pro rakety Soyuz, ale už se staví druhá startovní rampa, ze které by měly startovat rakety Angara. Ta bude hotová příští rok, když se zadaří. Ano. A potom po nějak pár letech pauzy se má začít stavět třetí rampa, kterou by Rusové chtěli využít pro svou velkou raketu Jenisej velmi pravděpodobně, ale ta zatím jako úplně, že by se hrnula do realizace, to zatím nevypadá. Ale abych ti odpověděl na tu otázku, tak Luna 25 teda sebou švihla o měsíc a je rozdrobená na milion kousků. Luna 26... Té se to možná nemusí až tak dotknout, protože ona nemá přistávat. To bude jenom oběžnice okolo měsíce, která bude studovat měsíc z oběžné dráhy. Přistávat na měsíci má až Luna 27, která se zatím teda před havárií Luny 25 připravovala zhruba na rok 27-28 její start, ale je samozřejmě otázka, co způsobí havárie Luny 25, jestli náhodou nepřijde několikaletý odklad, nebo jestli náhodou celý ten projekt Rusové nepošlou k ledu. No škoda, že to tady jako, že není jako ta snaha to postavit znovu, protože podle mě jenom jako do vývoje toho museli nastrkat jako, jednak to muselo trvat a nastrkat strašné peníze a teď teda jako jednou havárií boom a prostě teda vlastně ty leta i ty peníze jakože přiševní věc. Řeknu ti to takhle, bylo by hezký, kdyby to takhle brali sami Rusové. Protože Luna 25, my to tady všichni bereme jako lunární sonda, lunární lander, něco špičkového, něco, co by mělo mít nejvyšší prioritu. Ale Luna 25 byla otloukánek. Skutečně, ona několikrát prošla změnou designu, protože reagovalo se třeba na havárii marsovské sondy Phobos Grunt, která měla odebrat vzorky z měsíce Phobosu dopravit na Zemi. To už je taky strašně dávno. No jasně. Takže ten projekt se táhl tolik jako desetiletí. Ten projekt se strašně dlouho táhnul a problém byl, že ve chvíli, kdy se okolo roku 2010 rozhodlo, že se ten návrh přepracuje, aby se vyhnuli těm chybám, tak to dostala výrobní kancelář, pro kterou to nebyla priorita. Takže Luna 25 byla na druhé koleji. Přednost dostala třeba družice Electro L1, která je na oběžné dráze Země. Přednost dostal ExoMars. A Luna 25 byla, když na to má někdo čas, tak na to může chvíličku. Tak, na druhé koleji v podstatě byla. Zajímavá činnost. No a je to teda jako jakýsi odraz stavu ruské kosmonautiky? Já si myslím, že o stavu ruské kosmonautiky bychom si tady mohli povídat celé jedny sedmi krásky, protože to je... Je to strašně... Máme další téma, dobré. Je to strašně smutný, kam se ruská civilní kosmonautika dostala, protože už před invazí na Ukrajinu byly ty nůžky mezi civilní a armádní kosmonautikou docela rozevřený. Civilní kosmonautika byla trošku popelka, do armádní šly mnohem větší zdroje, ale s invazí na Ukrajinu se ty nůžky ještě více rozevírají. No a pak do toho můžeme zamotat i další věci jako ruskou izolaci, protože Rusové se navíc ukázali jako velmi nespolehliví partneři. Můžu připomenout třeba problémy s vynášením družic OneWeb, kdy v podstatě už raketa byla připravena na startovní rampě a Rusové řekli, že jim nedají povolení, pokud se firma nezaručí, že ty družice nebudou využity armádou. Takže velmi, velmi nedobré vyhlídky jsou tam teď.
Mm-hmm. Astronom Bach má hezký komentář. Byl by to hezký závěr projektu Luna. Luna jedna měsíc netrefila, Luna 25 trefila. To je pravda. No a tak je to škoda, že? Protože přece, jak si říká, vědecké přístroje by mohly být zajímavé a mohli bychom se něco dozvědět. Dobře, takže Luna 25 se rozprskla, aspoň máme památku jako podoby nového kráteru. No ale Indum to v zápěti vyšlo. Indům to vyšlo. Indové se poučili z chyb, které udělali před několika lety u mise Chandrayaan 2, která byla tvořená oběžnicí, ta funguje bez problémů, tam není žádný problém, ale lander nepřistál a tudíž nemohl vysadit vozítko. Indové si řekli, zkusíme to ještě jednou a poučili se z chyb, upravili lunární lander hardwareově, softwareově a podařilo se jim to na druhý pokus, dokázali přistát. Už tam teda nebyla ta oběžnice okolo měsíce, ale byl tam ten pohonný modul, který má teda jeden vědecký přístroj, který snímkuje v infračervené části spektra Zemi a ta data by se jednou mohla využít pro vyhodnocování, pozorování exoplanet. Jo. Takže dá se říct, že je tam vědecký přístroj na tom pohonném modulu, ale hlavní v rámci mise Chandrayaan 3 je právě ten lander Vikram a rover Pragyan. Já se tady dívám do mobilu, já vím, že občas takhle jako napomenete, že proč se budu mám ten telefon. Nehraju tam hry, prosím vás. Karty. Potvrzuju, nehraju. Sleduju tady komentáře, tak já než mi to tady zase uteče, zajímalo by mě, jak jsou na tom jednotlivé země s technikou. Japonsko, Indie, Rusko, jestli je to srovnatelné a tak. Tak tomu se asi říká dostáváme, ne? No, vlastně, no. Takhle, nemůžeme vycházet z jedné mise. To, že jedna mise uspěla, druhá ne, nezaručuje, že jedna je vyspělejší než druhá. Rusové mají pilotovaný kosmický program. Mají kosmické lodě Soyuz, lítají na mezinárodní kosmickou stanici, ale to je tak zhruba všechno. Rusko jako samostatný stát po rozpadu Sovětského svazu nemělo vlastní meziplanetární sondu. Všechny selhaly. Poslední úspěšná meziplanetární sonda byla Vega 2, což byl rok 88, pokud si pamatuju dobře. A pak ostatní... Dřív ne, protože v roce 86 byla Heliova kometa a oni proletěli kolem Heliové komety, ne? Vega 1, Vega 2. Tak to muselo být tak 85, bych si tak typl. A to je jedno. Je to prostě dávno. A od té doby ruské sondy, které mířily mimo zemské gravitační pole, tak buď to ani neodletěly od Země, což byl případ Phobos Gruntu, anebo selhaly po cestě, což byl případ misí Phobos. A je teda pravda, že Rusové mají jednu sondu napůl s Evropou. Je to sonda TGO, která obíhá kolem Marsu už od roku 2016, ale ta byla stavěná z velké části v Evropě podle evropských standardů. Tak. A není to jejich vlastní sonda. Dobře, takže to jsou Rusové a co Indové? A tak? Indové dělají hodně velké pokroky, o tom si vlastně budeme teď povídat. U mise Chandrayaan 3 měli funkční sondu u Marsu, prakticky na první pokus se jim to podařilo. A mají hodně velké plány, chtějí mít vlastní pilotovaný program, takže myslím si, že o Indii v budoucnu ještě hodně uslyšíme. A ta třetí byla Čína. Japonsko. Japonsko. Japonsko nemá vlastní pilotovaný program, ale má vlastní modul na mezinárodní kosmické stanici, modul Kibo, na kterém se provádí výzkumy. Astronauti japonští létají třeba v lodích Crew Dragon na ISS. Tak Japonci budou technologicky asi hodně navýšené. Japonci jsou hodně zaměření na takové mise, které jsou takové hračičkářské, abych tak řekl. Vzpomeňme si třeba na mise Hayabusa 1, Hayabusa 2, ostatně Hayabusa 1, to je podle mýho názoru Apollo 13, nepilotovaný kosmonautiky, ty problémy, se kterými oni se potýkali. No. To jste si asi povídali tehdy s Tomášem Přibylem, když tady byla řeč o sondě Psyché, takže o tom asi nemusím moc mluvit. Ale třeba, jak si budeme povídat o těch jejich malých lunárních, já nemůžu říkat vozítkách, protože tomu se ani... Aparátech. Aparátech, to je dobrý název. Jo, to je zařízení, který má 1/4 kila. A ono se to má pohybovat samostatně po měsíci. A k tomu se dostaneme. K tomu se dostaneme. Dobře, tak vrátíme se do toho rovětých kolejí. Kindy, já jsem tady, když tady prostě píšou lidi, hlas lidu, hlas boží. Tak. Dobře. Tady v našem chrámu ateismu, tady je Bůh, ježišmarja, to zase bude. No, Bůh je pro nás divák. Hlas lidu, hlas přírody.
Promiň. Hlas vesmíru. Nebo hlas vesmíru, ano. Slyším hlasy z vesmíru. No, dobrý, tak už jsme se trošku ztratili. Takže Chandrayaan přistál. Já si myslím, že potřeba taky říci, on se to hodně skladkovitě říká, že přistál na jižním polu, že poprát se zkomaží po, ale on ta jižní pálu až dost daleko. Jako. Tohle je mimochodem místo přistání. Tam není kráter. Tam není kráter. A myslím si, že i diváci, my teda vysíláme ve 4K, tak ti, kteří... Ne? Pardon, dezinformace. Každopádně budete si muset asi vzít trošičku brýle, abyste uprostřed toho čtverce viděli. Tak tam to vyzvětšuju, Michale. Je to takový flíček malej, tam toho. To je ta bílá tečka? No, uprostřed té bílé tečky je černá tečka. Ano, teď je to koukek vidět. No, tak. Tak. To je slepý vidí. To je právě Lander Vikram. První věc, kterou jsem chtěl říct, to já se k tomu dostanu pak k tomu jižnímu pólu. My jsme už trošičku přeskočili ten režim přistání. Ano, tak režim přistání. To samotné přistání probíhalo hladce, ale jestli mi někde zatrnulo, tak to bylo ve výšce zhruba 150 metrů nad terénem, kdy kamera začala snímkovat terén pod sebou. Počítač zjistil, že sonda klesá do neúplně optimální oblasti a provedla úhybný manévr. A optimální oblast znamená co? Že tam bylo moc... Nedozvěděli jsme se, co nevíme, konkrétně. Jo? Mohly tam být velký kameny, mohlo tam být pole kamenů, mohly tam být velký svahy. Takhle to vypadalo celé hezky, že? Našlo si hezké místo. Takže ono to přistávalo zase samo? Dá se říct, že ano. Jo. A v téhletý úhybný fázi tam se mohlo pokazit takových věcí. Ale podařilo se to. Přistáli někde kolem 70. stupně jižní šířky, což bychom mohli říct v Evropě, to je samozřejmě severní šířka, ale řekněme tak severní část Norska. To je zhruba tak 70. rovnoběžka. Mimochodem, co to ti vlastně mají za firmu, tak my víme, NASA americká, Roskosmos ruský, že jo? ISRO. NASA evropská, tak oni mají co? ISRO. A mi to připadá jako... A to je mimochodem tamhle v tom logu. Proto ano. Se na to ptám, když to vidím, tak. No. Mně to připadá trošku jako nákupní vozík, to, ale... není to... Ale máš pravdu trošičku. Není to nějaký asymetrický ta sonda, jakože ty došky, nebo to jenom díky perspektivě, asi díky perspektivě, že? Já si myslím, že to bude hodně dělat perspektiva a navíc těžko říct, jestli třeba ten dopad nezdeformoval třeba ty nohy nějakým způsobem. Ale tohle ta fotka, kdyby se náhodou někdo chtěl zeptat, kdo to vyfotil. Je ve studiu. Nečekali tam už s foťákem, tohle to vyfotil rover Pragyan, který vyjel právě z Landru Vikram a prováděl tak chemickou analýzu. Tohle je přesně vozítko Pragyan. Ono v podstatě bylo součástí dvoudílné výklopné rampy, to tam máme pak i video, vyklopení, rampy a sjezd vozítka na povrch. Všechno se to muselo stihnout během 2 týdnů, protože to je právě doba, po kterou trvá lunární den a jakmile přijde lunární noc, tak tyhle ty sondy nemají k dispozici topná těliska a počítá se s tím, že budou fungovat právě pouze po dobu toho jednoho lunárního dne. Vyklopuje. To je vyklápění té plošiny. A to docela jako šiklo je to silo, že to nebylo žádné jako pozvolné klesání, to také... Tak, vyklopil se fotovoltaický panel. To je mimochodem taková zajímavost, proč je ten fotovoltaický panel kolmo k povrchu? No. Proč ho nemá normálně na zádech? No důvod je jednoduchý. Jsme blízko jižního pólu, takže to znamená nízko. Slunce je nízko nad obzorem a proto je potřeba, aby panel byl kolmo k povrchu. No a tohle je záběr ze sjezdu vozítka Pragyan na povrch. To je dobrý. Víme, co znamenají ty názvy? Má to význam, ale já si to nepamatuju. Jedno je, myslím, naděje a má to nějaký jakový symbolický význam. No. Jo. To je skvělé. Mně se teda ještě líbí to, že se tam nevystrečila ta vlaječka. Jako u těch Číňanů, jak to tam vyskočilo, že ta vlaječka, to mi připadá už takhle hodně, ale tohle je hezky. Jako. A je, koukej, to jsem neviděl, to je záběr, jak to hezky manévruje, koukej. Mm-hmm. A to jakoby teďka v reálném, jako v reálném čase, jako, že to není zrychlené. To video nevíš, že? Ten sjezd z rampy si myslím, že byl zrychlený, ale tadyhle to otáčení, to je, myslím, reálný čas. Tak dobré. No. Mm-hmm. Dobře, a takže přistálo tam, aparatury začaly měřit, tady ještě bude něco, ještě bude nějaký... Tohle je, jak se otáčí. No, tak to už je sekvence záběru, že jo, to je jasný. Tak. A zboha, ne, jsem myslel, že jako jde pryč, nebo jde pryč. Mimochodem, taková docela zajímavost,
Ten rover má k dispozici dva spektrometry, kromě kamer. Fotku z kamery jsme už viděli. Ale... Tady to máme. Tak, popřejmě. Přesně tak. Mimochodem, nevím, jestli se dívá kolega Karel Zvoník z naší redakce, tak právě on přeložil tyhle ty infografiky. Já jsem chtěl říct, že to má všechny česky. No. Diferenciál. Mám šikovný kolegy v redakci Kosmonautixu. Říkal, jestli Indové v ISRO, jestli dělali ve více jazyčních muzeích a nezapomněli na nás. No. Ale co jsem chtěl hlavně říct, tak jsou tam dva spektrometry, které nezávisly na sobě. Samozřejmě objevily se tam prvky, které jsme čekali na povrchu měsíce, ale trošičku vědcům zamotala hlavu přítomnost síry. Protože nedá se říct, že by úplně byla síra očekávaná v téhleté oblasti. A samozřejmě objevilo se celá řada teorií, jak se tam ta síra mohla dostat, jestli tam třeba byla odjakživa, nebo jestli tam třeba nedopravil nějaký meteorit, který tam dopadl. A nebo jedna teorie říká, podobně jako na Zemi, se síra vyskytuje u vulkánů. Mm-hmm. To znamená, jestli to třeba není nějaký pozůstatek dávného lunárního vulkanismu. Jasně. A, no a na tom vozítku ale jsou jenom kamery. Tam to chemický rozbor dělalo jsou? Ten... Ne. Jsou tam dva spektrometry. Jak jsme říkali, že to je veliký? Jako mikrovlnka zhruba. Mm-hmm. To si myslím, že je takový nejtrefnější. Hmotnost roveru Pragyan je, myslím, 25 kilo. Jo. Jako vozítko je velké jako mikrovlnka a ta loď je velká jako dva nákupní vozíky. Zhruba tak, mimochodem, to je větší než nákupní vozík. Já tam pak mám i jeden obrázek, který porovnává velikost Luny 25 a Chandrayaanu. Takže ano. Aha. Tak je to srovnatelně velký. Je to zhruba srovnatelně velký. Já jsem říkal, že Chandrayaan při startu vážil skoro 4 tuny. Tady je uvedeno 1750 kg, ale to je pouze lander a rover. Nepočítáme do toho ten pohonný modul, který zajišťoval změnu oběžné dráhy a dostal vlastně sondu z eliptické dráhy okolo Země až k měsíci. Jo, už je to tady. A já jsem ještě někdy zaregistroval, že Indové začínají mít, jakoby aspoň ty, co je do kosmonautiky, podobný smysl pro humor jako Američani, že ta kolečka, jak tam jako stlačí do toho regolitu, že tam udělí nějaký nápis, podobně jako mám GPL. Obrázek. Přesně tak. Jo? Tohle... Už jako začínají si dělat, že vlastně začínají mít, jako, že dávají do toho kosmického projektu i vtípky. Hmm? Tak to se inspirovali ale od Američanů, ne? Jasně, no, to jo. Morzeovce. Mně se to líbí v tom, jakože prostě, jasně, jako je to velká věda, jako spojí to spoustu peněz, ale zase se to nesmí brát smrtelně vážně, tak. Podle mě. A to je ono. Nalevo to je logo kosmické agentury ISRO a napravo je státní znak Indie. Mimochodem, já jsem se díval na to, jak to přistávalo. Ale bylo chvilkama bizarní, jak vlastně tam byl ten přímý přenos toho řídícího centra a pak bylo druhý okýnku, kde byl ten indický prezident a jak když to přistáknul tu vlaječko, začal tam takhle mávat, to teda bylo trošku bizar zase. Jako. Tak jiný kraj, jiný no na druhou stranu vzpomeňme na James Webb Space Telescope, jak tam pan americký prezident taky jako prezentoval první záběr nečekaně, že? Jo. Takže ano, bizáry jsou na všech stranách. Ale ještě než se přesuneme dál, tak já jsem chtěl říct ještě takovou malou zajímavost. Blížil se konec základní služby Chandrayaanu 3. Úkolem bylo vůbec přistát. Tak, první úkol byl technologický. Tak. Dokázat, že Indové dokážou měkce přistát na povrchu měsíce. Vypustit vozítko. Ano. A udělat nějaká vědecká měření. To byl bonus, ale povedlo se to. A to je vše. Tak. Měl přijít v podstatě soumrak, měla přijít noc a rover i lander měli přestat fungovat. Tak. Indové si řekli, že ještě něco zkusí. Když už se blížil konec, tak aby jim nebylo líto, že by mohli o něco přijít, teď už byl, v podstatě se nečekalo, že tu noc přežijí, tak lander sklopil výklopná ramena, na kterých byly třeba přístroje, zaklapnul tu rampu, ze který předtím sjel rover, zapálil motory, vyletěl 40 cm vysoko, uhnul o 40 cm do strany a dosedl na nový místo. A znova vyklopil všechny přístroje. Provedl měření, data poslal na Zemi,
Takže... Dobře, ale tohle nebyl náhodný experiment, s tím oni musí dopředu počítat. Já si myslím, že určitě. Můžeme, proto by tam byl ten mechanismus, jako aby se to zavřelo a sklaplo, že jo? Akorát se o tom nemluvilo, ale Indové tímhle způsobem dokázali, že jsou technologicky schopni zapálit motory sondy, která strávila skoro 14 dnů na povrchu měsíce, a tahle schopnost se jim může obrovsky hodit do budoucna. Ať už to bude mise, která má dopravit vzorky z měsíce na Zemi, nebo třeba jednou, až se vypracují, tak pro pilotovanou misi. To je, myslím si, že to video, ano, jo, tady on v podstatě zapaluje motory, vystoupá o kousek nahoru. Tak teď na plný výkon. Tak, vidíme, jak uhybá a dosedá. Takže tohle jsme nečekali. To bylo hodně velký překvapení, když to Indové oznámili. A podle mého názoru krásná ukázka toho, že ta mise nejenom splnila očekávání, ale v mnoha ohledech ho i překonala. To je dobrý, to je dobrý. No a takže teďka jako je to vypnuté zařízení. A čeká se na zhruba 22. září, by tam mělo být svítání. A Indové teda nedávají žádný procenta, jak je pravděpodobný, že by mohli tu lunární noc přežít, ale říkají si, zkusíme to. Oni ten rover, předtím než ho hibernovali, tak ho otočili tak, aby fotovoltaický panel mířil směrem, kde má vycházet slunce. Aby ve chvíli, kdy se slunce vyhoupne na obzor, aby sluneční paprsky dopadaly přímo na fotovoltaický panel a třeba za pár dní se nám lander nebo rover ozvou. A ten rover komunikuje s tou sondou a lander komunikuje se Zemí, takže se musí oživit oba. No. Takhle, rover by nemusel. Stačilo by třeba, kdyby přežil v úzovkách jenom ten lander. Protože i na tom landru jsou vědecký přístroje. On tam má třeba sondu, kterou zaboří do povrchu a provádí měření teploty. Mimochodem, tam mám jeden graf, který ukazuje právě průběh měření. Jedno bylo to chemické, to spektrum, a druhé... Aha. No to je hezká křivka, no. To je právě mapa metra, nebo něco takového. Jo. Tak oni to asi udělali jako GIF průhledný, si myslím, takže v tom případě neuvidíme no, nic. Tak co je, no tak, nevidím, no, tak co nic. Tam je, teplota a hloubka? Teplota a hloubka, přesně tak. To znamená jako, tohle je... Jo, tohle je pěkný, tohle je seismometr. Oni tam vysadili... To je zvukový záznam, ale... V podstatě jo, protože to, co tam vidíme, no, takové to hodně, řekněme, vybuzené, tak to jsou otřesy, které způsobil pohyb vozítka v okolí landru. Aha. Takže jak vozítko rozechvělo ten povrch pod sebou, tak se vibrace šířily až k landru a přístroj ILSA tohle zachytil. Dobrý. Je to seismometr. Dobře, no takže Indové, a teď si tím něco jakoby vyzkoušeli, nebo něco tím dokázali, a, no a co spíš, dál? Nebo co dál bude? Co dál? Připravují další mise, jednu by chtěli realizovat společně s Japonskem za několik let, a tam už by se mohlo uvažovat i o delší výdrži než jeden lunární den a nějaká třeba i lepší přístrojová výbava, protože přece jenom nechci se Chandrayaan 3 dotknout. To, co udělali, je úžasný, ale v první řadě to byla technologická mise. Dokázat přistát. Ty vědecký přístroje, které tam jsou, nejsou špička. Splnili svůj úkol, zjistili jsme díky nim spoustu informací, ale teď Indové už vědí, že to umí, a další misi můžou připravit ještě odvážnější. A plánujou? Plánujou. Za několik let bychom se mohli dočkat. No a teď jdem teda na Japonce. A teď jdeme na Japonce. Ty mají teprve ten svůj den jde před sebou. Byť teda, jak jsi říkal, není to tak dávno, co soukromá japonská firma se pokusila přistát. Ano. Což se teda nepodařilo. Ale teď jako je to státní podnik. Ano. A ten se pokusí přistát kdy? Už za chvilku, ne? No, záleží, co bereš jako chvilku. Přistávat se bude zhruba tak za 4 až 6 měsíců. Až tak? Myslím, že jako už brzo? A proč ještě tak dlouho? Já tam mám na to jedno pěkné video, které ukazuje průběh celé mise SLIM. A je to teda animace, která ukazuje... Co znamená SLIM, ještě řekni. Small Lander Investigation Moon, něco takového. Jo. Tak, mimochodem ten lander... To nevidou. Jo. S tím je taky hubený. To jo. Když se podíváte, tak to nevypadá jako normální lunární lander. Ta konstrukce je taková poměrně nezvyklá a on nepoletí k měsíci přímo. Tohle je jeho dráha.
On se vydá, on je zase dopravený na eliptickou dráhu kolem Země, pak provede manévr, který ho pošle v podstatě na dráhu, která se dostane asi trojnásobně dál od Země, než je Měsíc, a přiletí malou rychlostí k Měsíci. Takže je to energeticky úsporná dráha. A tohle, co tady vidíme, tak je jeden z největších v podstatě technologických demonstrátorů, které má SLIM provést. On bude testovat technologie pro velmi přesné přistání. On by měl být schopen dosednout 100 metrů od vytýčených souřadnic, což je hodně přesný. No. Jinak ostatními se přistávají s přesností na kilometry. On bude v podstatě snímkovat... Jako otočí ještě. Ano, on bude snímkovat terén pod sebou a palubní algoritmy vyhodnotí, kde se nachází krátery, porovná to s mapou ve své paměti a na základě toho bude manévrovat. Ještě před přistáním vysadí dva pohyblivé aparáty, k těm se dostaneme za chviličku, těsně před přistáním se překlopí a deformační zóny v nohách zachytí ten náraz. To nemůže dobře opadnout. A zase mi to přijde, že to asi jako k těm Japoncům sedí, no, jo, že to je fakt takový hračičkové, jako hračičkový, no. A tohle to je ten jeden hopík v podstatě. To se podívejte, jak tohle se pohybuje. Vypadá jak redukce do americké zásuvky. Tak. Jo. On se v podstatě stlačí a pak se zase vystřelí. No a tohle je Lev 2, Sorak V. To se vám vejde do dlaně. Tohle se takhle vysune, vyklopí se z toho kamera a má to být schopné samostatného pohybu. Jinak lander samotný by měl fungovat na Měsíci po dobu jednoho lunárního dne a zase, když přijde lunární noc, tak přestane fungovat. To jako se bude kutálet, nebo co? Mělo by se to kutálet, no. Aha. A jako to se očprcne tím oranžovým? Ne, to je kamera. A tím, jak se to, to pohybovat? Já sám jsem na to zvědavý. Počkej, ale... ono se to jako roztáhne do válečku? To je kulička, na začátku je to ve složeném stavu jako koule a potom se to roztáhne do válečku a v podstatě každá z těch polokoulí bude jedno kolo. Aha. Tak je to trošku bizarní. Tohle váží čtvrt kila, pánové. Tak to je jaký kindervajíčko. Tohle, kdyby se podařilo... Takhle, není to první exemplář. My jsme se tady bavili o tom, že k Měsíci, nebo na Měsíci se pokusili přistát Japonci letos už jednou. To byl lander Hakuto R, který to ale nezvládl. A ten sebou vezl první exemplář tady toho zařízení, které se jmenuje Sorak V. Nepřistál, nepovedlo se to a druhý právě letí na landru SLIM. U tohle by jako jediné by mě zajímalo, jako k čemu je to dobré. Technologická demonstrace. A ale do budoucna, pokud se, promiň Jirko, že ti skáču do řeči, ale pokud se tohle osvědčí, tak do budoucna bys mohl vysadit třeba na Měsíc 10, 20 takovýchhle robotků, kteří se budou autonomně pohybovat a dokáží zmapovat mnohem větší oblast než jedno mnohem větší a těžší a dražší vozítko. Ale já... Pavle Jedlička píše, to je nachytání Pokémonu. Jo. To tak vypadá. To... No ne, takový to, počkej, takový to vajíčko jsi to musel krmit, aby to nezdechlo. No jasně, Tamagoči. No. Tamagoči. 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 Mě slyší Tamagoči, teď je to. Ale jako, jak to má baterky, nebo jako... Jako dlouho to nevydrží asi. Tak to třeba popojede metr a i to bude úspěch, ne? Asi. Tak. Ono hlavní je vyzkoušet vůbec metody toho pohybu. A tam to na to perko, co bude skákat, tak ten to... Hopík. No a to udělá co? To je, má tak jenom kameru? Ten má taky kameru, myslím si, že nějaký jako detailnější přístroje tam nejsou. Hlavní je vyzkoušet inovativní možnosti pohybu na povrchu Měsíce. Ty lidi nemají co ropovat, co dělat, jako mám pocit. Jako. A díky... trošku mi u těch Japonců vlastně uniká jako smysl toho. Jako. Je to hezké. Ale pokud se to, ale... pokud se to povede, tak do budoucna nebudeme závislí na landrech nebo roverech, který váží desítky kilo, ale třeba stovky gramů. Jo takhle, že to je prostě miniaturizace techniky. A zlevnění. A tak v tomto Japonci byli vždycky jako... A hledání nových akorát cest. Akorát si neuvědomili, že oni to vlastně tu miniaturizaci tlačili kvůli tomu, že na ostrově jich je moc a ostrov je malý, že jo, a Měsíc... Ale tady se jim to zase velký. Hodí, protože malí věci se s nás vynáší do vesmíru. A tady vidíme ještě na běžné dráze. Ano. Takže a ta hlavní část té sondy tak bude, kromě toho snímkování a toho technologického experimentu, bude tam mít nějaké další vědecké přístroje? Má tam spektrometr, takže provede třeba chemickou analýzu okolí místa přistání a tady jsou třeba popsány takové ty základní složky nebo systémy, které jsou na... řekněme, tom vnějším povrchu. Takže kamery, pohonný systém a deformační zóny v nohách, které pohltí
energie při tom překlopení. No a vlastně výsledek se dozvím až za půl roku zhruba. Já si myslím, že to bude někdy v lednu. No. V lednu. A zase úplně stejná otázka, mají Japonci nějaký další jako ESA v rukávě, jako nějaké další sondy chystají k Marsu? Tak, k Marsu měsíci. Japonci určitě o měsíc stojí a připravují i další mise, byť pokud se nepletu, tak tam není momentálně žádná definitivně schválená, ale otestují si technologie, které se jim do budoucna můžou hodit. A myslím si, že pokud zvládnou to přesné přistání na povrchu měsíce, tak to bude něco, čím budou moci třeba přispět ostatním partnerům, Spojeným státům, Evropě. Protože, jak jsem říkal, o měsíc bude stále větší zájem. Na měsíci budou přistávat nejprve sondy soukromých firem, které tam dopraví vědecké přístroje, nějaké technologické demonstrátory. No a po roce 2030 by se mohla začít budovat i základna na povrchu měsíce. A tam bude to přesné přistávání hodně důležitý. A tady by mě zajímalo teda, co nakonec zvítězí, jestli tady ta touha jako vyhrát v úspěšné konkurence nebo spíš touha spolupracovat a udělat jako jeden třeba velký významný projekt. Takhle, v tuhle chvíli ty agentury, třeba ty Japonci, vyvíjejí technologie, aby je potom mohli uplatnit na tom společném projektu americko-japonsko-evropským. Což je program Artemis. On je primárně americký, ale je tam poměrně intenzivní zapojení Evropy i Japonska. No tak, že Japonci budou přinošit vyrábět ty Tamagotchi a budou to tam házet na ten měsíc a musíš se dívat. Dobře, tak... Myslím, že až tam přistanou, budou mít hračky. Myslím si, že teda jako to jsou tři teda úžasné věci, ale... Ale letos nás mimochodem ještě čekají... To jsem se pak chtěl zeptat. A které jiné státy nebo společnosti mají jaká želízka v ohni? Železná ohýnka v ohni. Letos bychom se mohli dočkat startu... jednoho, velmi pravděpodobně, když to půjde dobře, tak dvou lunárních landerů. Dalších jako? Oba dva budou americké. No. První z nich je od firmy Intuitive Machines. Pokud se nepletu, 15. listopadu má startovat Falcon 9, který vynese lunární lander, který se jmenuje Nova C. A ten se má pokusit o přistání na povrchu měsíce. Je to v podstatě první vlaštovka z celého amerického programu CLPS, který má za úkol otevřít dopravu nákladů na povrch měsíce. To znamená, podobně jako se třeba vyvinuli na kosmické lodě Crew Dragon, platila to NASA z velké části, ale teď už NASA je jedním ze zákazníků, kteří to využívají. To znamená, Crew Dragon si může koupit třeba ten Jared Isaacman, který letěl na misi Inspiration 4, a už to nebyla mise NASA. Ale je to něco, mimochodem tohle je ten lander Nova C, který by měl letět 15. listopadu. Tak to předtím to bylo ten nákupní vozík a tohle je spíš kontejner, že? No, odpadky pozměny. Nastoja to ještě. No. A u toho programu CLPS to má být stejné. NASA, která to z velké části financuje u soukromých firm, si kupuje službu jako jeden ze zákazníků. A úplně stejně si tu službu může koupit třeba nějaká výzkumná instituce, nějaká soukromá firma, aby... Tam třeba poslali vědecké přístroje, které provedou chemickou analýzu a tak dále, ale třeba i technologické demonstrátory, abychom si na měsíci vyzkoušeli v malém, jestli nějaký systém funguje a do budoucna ho mohli dál rozvíjet. Takže to je první z nich. Ano. A potom, když se zadaří společnosti United Launch Alliance stihnout letos první start nové rakety Vulcan, která má nahradit rakety Atlas 5 a Delta 4. Mimochodem dneska startoval Atlas 5, vynášel utajenou misi NRL 107. A to jsem odbočil teď. Tak na konec letošního roku sklouzla premiéra nové rakety Vulcan, která bude využívat čistě americké technologie, nebudou tam žádné ruské motory, tak jako jsou na Atlasu. No. Tak tahle ta raketa by při své premiéře měla vynést lunární lander Peregrine od společnosti Astrobotic. A to bude co? To bude zase nějaký vozítko? Nebo, ne. Bude to v podstatě, stávadlo? Řekněme, taková tradičnější podoba lunárního landru. Myslím si, že všechno to, co jsme se tady zatím ukazovali, tak byly takový docela divočiny. Ať už to byl Slim nebo Nova C, ale Peregrine vypadá relativně normálně. Myslím si, že Michal možná najde nějaký obrázek lunárního landru Peregrine od firmy Astrobotic. A... No, je to v podstatě takový jako stůl, takový jako
zlatý stůl. U mě navždy vyhrál Tamagotchi. Ale dobře, takže vlastně do konce roku se můžeme těšit ještě teoreticky na dva starty k měsíci. Tak. To je dobrý, no. Tak u měsíce je docela živo, že jo? A bude ještě víc. Živěji, že jo? To je dobrý. No tady se tam má stavět, že jo? Developři. Pozemky jsou zatím levné. Tak. To je ono, jo? Tohle je... Tak to vypadá už klasicky. V době rozpracovanosti, ale možná tam najdeš ještě nějakou vizualizaci, jak má vypadat už dokončený, protože takhle... Takhle to je takový trošku slušení kolem. No, ale pěkné. Máme tady otázku, kterou jsem teda teď přišla před chvilkou, mm-hmm. tak abych ji nepřehlédl. UT13131313. Jako ten nickname, jo? Jo, takhle, myslím, že je to otázka. Tak jsi si říkal, mimochodem tohle je Lander Peregrine. Aha. Má docela zajímavou otázku, jaký význam má měsíc pro Zemi z hlediska komerčního? Základna pro turisty, na výlety na měsíc, pro miliardáře. Jsou na měsíci nějaké zajímavé, v závorce na Zemi, vzácné suroviny pro těžbu, která by se vyplatila? Takhle. Pokud se nebavíme o nějakých sci-fi představách desítky let daleko, tak rozhodně žádní turisté nebo miliardáři se na měsíc nepodívají v nejbližší době. Sorry, Jirko, jestli se stěšil. No, já jsem si říkal, že bych si zaletěl, ale... No, se svým platem by si to dovolit mohl. Jasně. Ale jenom v urně. Jenom v urně. Ale pozor, to jedna firma nabízí. No ne v urně, to s tebou udělají ten diamant. Popel. Ne, zpresu, já ti to předplatím. Nápodobně, uvidíme, kdo umře dřív. Aha, dobře. Ale... My se rouháme. Hodně často se mluví třeba o tom, že na měsíci je helium 3, které by se dalo využít pro fúzní elektrárny, ale je tam jedno velké ale. Jednak teda fúzní, praktické využití fúzní energie je tak trošičku jako let lidí k Marsu. Hmm. Už asi 40 let se říká, že to bude za 20 let. Ne, já to musím skočit. Já jsem studoval teoretickou fyziku, byť na to nevypadám. A měli jsme pana profesora Janču, který už tenkrát byl téměř v důchodovém věku a říkal, já když jsem tady začal jako chodit do školy po druhé světové válce, tak se říká, že do 20 let ty termojaderné elektrárny budou. Odcházím do důchodu a říká se do 20 let. A já jsem tam dostudoval před 30 lety. Jo. To znamená, a teď se říká, že do 20 let budou, přátelé. Už 100 let se říká, že do 20 let budou termojaderné elektrárny. Takže v tomhle směru to úplně nemá význam, ale abych teda odpověděl, zatím jsem říkal, proč nemá význam, řeknu konečně, proč má význam. Měsíc jednak, když ho budeme studovat, tak zjistíme spoustu informací o tom, jak vznikala Země, veškeré tyhle ty procesy a hlavně pro pilotované výpravy má měsíc obrovský význam, že my si na měsíci v podstatě v blízkosti Země můžeme vyzkoušet technologie, které budeme potřebovat, až se jednou vypravíme k Marsu. Systémy podpory života, ochrana proti kosmickému záření, využívání místních zdrojů, což je velké téma, protože my zatím na ISS vozíme všechno, samozřejmě umíme recyklovat vzduch, ale to je tak všechno. Ještě vodu bychom dokázali, ale tam je to trošku komplikovanější, ale až se jednou vypravíme k Marsu, tak musíme mít všechny tyhle ty systémy na mnohem vyšší úrovni. Protože tam prostě nejde říct, sorry, něco jsme zapomněli, musíme trenažer, se vrátit. Trenažer, že jo, na cestu na Mars. Tak a zároveň je tam ten vědecký přínos pro chápání, jak vznikl měsíc, což má zase význam na to, jak se vyvíjela Země a tak dále. A takže technický i vědecký význam. A pro význam. Některé státy to je taky hezké zapichovátko pro vlajky. No a teď, tak technologicky samozřejmě ano, ale mentálně, jak moc jsme se vzdálili jakoby od těch 60. let? Když se tam jakoby přistávalo poměrně hojně. Já si myslím, že hodně, protože třeba když srovnám program Apollo s programem Artemis, tak to je opravdu nebe a dudy. Protože v době programu Apollo byla studená válka. Bylo potřeba, hlavní úkol programu Apollo bylo porazit Sovětský svaz a dostat tam toho člověka dřív. Společnost byla nastavená na to, že akceptuje riziko. Prezident měl připravenou smuteční řeč pro případ, že by Apollo 11 nebylo schopné odstartovat z povrchu. Tehdy se to prostě bralo jako přirozená součást. Apollo 1, tři chlapy uhořeli při pozemní zkoušce v kabině. Ten program to nezastavilo. Tohle, kdyby se stalo dneska, tak ten program na 5, na 10 let zastavený. Vznikne vyšetřovací komise, která bude rozebírat úplně všechno, aby se to už neopakovalo. Dnešní společnost je nastavená úplně jinak. Není ochotná riskovat. Takže ten vývoj trvá delší dobu, stojí to víc peněz a protože tam není ta priorita,
jako bylo porazit Sovětský svaz, tak to trvá dlouho. Není na to tolik peněz, takže mentálně se společnost velmi výrazně proměnila a neriskuje tolik jako v minulosti. Takže stojí to víc peněz, trvá to díl, ale odměnou za to jsou vyšší spolehlivosti těch misí. No a dočkáme se jakoby něčeho víc, když to tak řeknu, jakože... Dobrý, tak tam přistane člověk. Já si myslím, že třeba... Tak to už jsme zapíchne vlajku. Tak, no, jenomže Artemis se má od Apolla lišit především tím, že to nemá být jenom o tom zapíchnutí vlajky, otisknutí boty a odvezení pár kilo kamenů. My se máme na měsíci naučit udržitelně fungovat, využívat místní zdroje, například vodu. Proto míříme do oblasti Jižního pólu, kde už z předešlých misí víme, že v trvale zastíněných kráterech se nachází voda. Mimochodem, to jsem neřekl, ještě, že jsme na to navedli řeč. Luna 25 byla speciálně vybavená na to, aby pátrala po přítomnosti podpovrchové vody v místě přistání. Jo. To, na to jsem zapomněl, když jsme... Políčka s řepkou. A na měsíci budou. No, takže jako, abych odpověděl ještě na tu otázku, čeho velkého se dočkáme. Já si myslím, že už jenom to, že budeme mít na oběžné dráze kolem měsíce kosmickou stanici, která bude ne sice trvalé, ale obydlená, je obrovský posun dopředu. Na povrchu měsíce má někdy po roce 2030 začít vznikat základna. Takže... To bychom se ještě mohli dožít. To si myslím, že určitě. Já aspoň. Takže máme se na co těšit. U měsíce bude hodně živo. Jsi mladý, krásný, zdravý, tak ty se toho dožiješ. Ty se dožiješ takový věcí. Kéž by, přátel. Tak co máme nějaké dotazy? Po hřebnímu okénku. Dobře, už se blíží 9. hodina. Tak no jo, letí to letí. Takže se k pohřbu dnešního vysílání. Máš, no, dotazy už, jak je to s vodou na měsíci, tak to jsme teď říkali. Voda tam je, hlavně teda v těch trvale zastíněných kráterech v okolí Jižního pólu. Jo. Tak. A už to asi můžeme uzavřít a tady mám na závěr dva takové jako postřehy. Libor Hranický, jednou až pozbírají všechny ty družice, rovery a podobně, udělají na měsíci skanzen. Výstavku, no. Výstavečku, to by bylo. Ale bacha, já si myslím, že přistání těch prvních sond, že jo, nebo jako Apollo a myslím, že i těch nějakých ruských, že byly prohlášeny za nějaké jako celosvětové dědictví historické. UNESCO. A nesmí se k tomu přiblížit na vzdálenost, myslím, 100 metrů. Aby se to nepoškodilo. Aby se nepoškodilo, kde podupal ty stopy, víš. Protože ne, že by tam teďka nikdo letěl, jo. Ale samozřejmě můžou být filutové soukromé společnosti, se nějak se vytáhají krámy z Titaniku, tak my vám dovezeme kus Apollo 11 a až to nějakému miliardáři šíleným, jo? Tak to se nesmí. Tak. Takže jako skanze nebude, můžeš si jenom dělat z dálky, budou tam takový ty daleko jde za tu korunu, že tam hodíš tu 5 korun a můžeš se podívat. A Radek Perni se nám tady napsal k tomu, jak ta indická sonda poskočila, jak ho přeparkovala, tak napsal, Indové umí přeparkovat. Takových lidí ani na Zemi tolik není. A má asi pravdu. Je pravda. Tak jo, přátelé, tak asi máme všechno. Jo, máme všechno, přátelé. Blíží se konec vysílání. My jsme moc rádi, že přišel Dušan Majer a podal nám něco z měsíce. Já děkuji za pozvání. My jsme moc rádi, protože to jsme spíchli velmi narychlo, že jo, jako v pár. Ve čtvrtek jsem psal zoufalé vzkazy, co budeme, o čem budeme se v neděli se bavit. A já měl geniální nápad. A ty jsi měl geniální nápad, to je pravda. Ono se to teda trošku nabízelo, protože v Sedmi kráskách tolik takového provozu na měsíci a my jsme to v podstatě neprobírali, tak, že jo. Takže, přátelé, jsme rádi, že jste se na nás dneska dívali a doufám, že se budete dělat i příští týden, protože příští týden budeme opět naživo. Až teď takový úplně státnický závěr na tebe nebýval. Dobře, končíme. Dobrou noc. Dobrou noc. Díky, ahoj, ahoj, čau. Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brnem. Dobrou noc, má milá. Jak na paločku stříbrném. Dobrou noc, má milá, chci ti dát. Ten večer byl tak zamlklý a přece krásný byl. Jakub odbí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Má milá, chtěl kroužku bych ti dát.
so, jak se ty krásky nad brnem. Dobrá noc, má milá, dobrá noc. V ulicích jak na paločku stříbrny. Dobrá noc, má milá, chci ti dát. Ten večer byl tak zamklý a přece krásný byl. Jakub lpí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad brnem. Má milá, chtěl k lůžku bych ti dát.